Představujeme jedinečné kompaktní HD řešení pro živý střih, vhodné nejen pro prezentace, přednášky, vzdělávání, ale především pro internetové přenosy, sportovní a kulturní akce. Jedinečnost spočívá v integraci všech elementů potřebných pro živý střih do malého přenosného boxu o šířce půl metru. Mobilní režie nabízí 10-bitové zpracování obrazu s velmi nízkou latencí, obsahuje integrovaný základní mixážní pult a ovládání je řešeno pomocí softwarové aplikace v All-in-One počítači, který je součástí řešení. Veškerá kabeláž je vyvedena na zadních připojovacích panelech a díky tomu je celé zprovoznění otázkou jedné minuty. Sestava dále obsahuje duální 8-palcový LCD s Multiview a PGM, síťový switch, 2x DSK titulkovač pro statickou grafiku a také 2x SSD rekordér, který je možné použít také jako player. Záznam z akce je tak možné okamžitě dále zpracovat, či mít zaznamenanou zálohu některé z kamer. K režii můžete připojit 4x 10-bitové HDSDI nebo 4x HDMI s embedovaným stereozvukem a ke střihu můžete libovolně nakombinovat až 6 vstupů. Samozřejmostí je HDSDI nebo HDMI výstup, externí audio vstup, Genlock a Multiview. Kontaktujte nás pro prezentaci řešení nebo pro objednávku pronájmu na info@sadplus.cz.